Websockety se hodějí nejvíc, pokud jste zvyklí na nějaký use case pohybat Ajax. Pokud prostě typicky se něco pravidelně ptáte Ajaxem a zjišťujete, jestli se něco změnilo a pak podle toho upravujete tu stránku klientovi, tak přesně to se hodí websockety, které vám umožňují reagovat okamžitě, protože máte vlastně stálý spojení mezi tím serverem a klientem a posíláte si vzájemně zprávy. To API nefunguje na principu request response, že na nějakou konkrétní zprávu já dostanu odpověď, ale prostě server zasílá zprávy na klienta a klient může zasílat zprávy na server. No. To API v JavaScriptu vypadá takhle. Vlastně v momentě, kdyby založíte ten nový objekt, tady je adresa toho protokolu, neběží to na HTTP, je to speciální protokol, a na jakém to běží portu, tak vlastně v tom momentě se připojí ten klient k tomu vašemu serveru. A je tu dispozici několik callbacků, že jo, to připojení není hotový hned, ale funguje asynchronně, takže v momentě, kdy se ten klient připojí, tak vlastně od té doby můžete zasílat zprávy prostou metodou send, a pak můžete reagovat na zprávy na on message, a pokud server vám to spojení zavře, třeba pokud spadne nebo tak něco, tak můžete v on close. No. Tohle API je docela nepříjemný v tom, že pokud se vám to spojení přeruší a chcete navázat nový, tak musíte zase zavolat vlastně za ten řádek a přepíšete si to hnutí proměnný. Že jo, vlastně ty. A pokud byste si někam ten websocket předali, tu dvojitý VS, tak se vám tam vlastně nepromítne ta hodnota, takže je dobrý si na to napsat nějaký obalový objekt, kde prostě tu instanci toho websocketu aktuální budete mít vždycky prostě nějakým dis.vs a všichni budou prostě přestat se atribu s tím komunikovat, protože pokud byste měl funkční proměnný, tak vlastně potom přerušení to připojení to nemůžete zajistit, aby vlastně komunikovali s tou novou instancí. No. Kde všude je to použitelný? Doporučuji, pokud zjišťujete, jaký všechny feature EMT projiště podporují, tak tomu doporučuji vlastně stránku. A vidíte, že v poslední době ta podpora těch websocketů je dobrá. V případě, že potřebujete mít podporu pro nějaký starší prohlížeče, tak můžete použít tzv. Polyfill. Polyfill je obecný název pro jakoukoliv funkcionalitu, která není prohlížeči podporovaná nativně, ale vlastně si na ní napíšete nějakou knihovnu, která replikuje to naprosto to samý API. Takže v tom případě ta knihovna využívá vlastně podobnou funkcionalitu, která je v Adobe Flashi, což je hrozně populární technologie, já vím. Ale vlastně tím, že použijete to HTML5 implementaci a pak tu flashovou, tak vlastně pokryjete naprosto většinu prohlížečů. No. Tím chci říct, že v momentě, kdy byste měli prohlížeč, který nemá ani WebSockety a nemá ani flash, tak prostě já jsem se rozhodl, protože v tu chvíli prostě tomu uživateli ukážu, že si má aplikovat prohlížeč nebo si ten flash nainstaloval. Neřešil jsem nějaký fallbacky pro Ajax, nějaký loadpoint a tyhle věci, protože jsem se tím nechtěl moc zabývat. No. Tímhle tím způsobem se detekuje podpora v JavaScriptu, postihne to samozřejmě i ten polyfill, takže pokud použijete to HTML5 a ten polyfill, tak to se vrátí v pozoru momentě, kdy tam nemáte ten flash. Alternativa k tomu přístupu je knihovna Socket.io, která umí nativně websockety, ale má právě i fallbacky pro flash, Ajax, nějakým způsobem tam i využívá iframe, což je úplně nějaký šíleně starý prohlížeče, ale má tu nevýhodu, že ona zavádí, aby všechno to mohla podporovat, tak ona zavádí nějaký svůj proprietární protokol, takže v tom momentě vy vlastně máte svázanější ruce, protože nemůžete použít toho HTML5 API těch websocketů, ale vlastně nad ním nějaký jejich protokol. To má nevýhodu v tom, že proto neexistuje podpora mimo Node.js, ve kterém to vlastně vzniklo, moc dobrá. Třeba pro PHP existuje ta nemoc používat na Elephant.io, která má například problémy právě s persistentní konexí. A navíc dneska, když jsem zkoumal i readme, tak jsem zjistil, že podporujeme ten WebSocket transport, takže vlastně úplně popírá smysl těch Socket.io. Namísto toho teda jsem se rozhodl používat ten ratchet, který staví na Reactu, o který mluvil Karel, takže tam běží prostě nějaká smyčka, která furt přijímá ty zprávy
a posílá je do vašeho kódu, kde na nějakým způsobem můžete reagovat. Můžete si zprovoznit přidáním do kompozice JSON, nepodporuje žádný způsoby, ona má nějakých 8-9 závislostí, takže pokud třeba nemáte Composer, tak při tom zprovozňování si docela nadřete. My třeba ve firmě používáme zatím ještě submoduly, takže pro mě fakt znamenalo prostě ručně si rozvolat všechny ty submoduly a čeknout tam jenom ty revize, které jsou uvedené v té knihovně. No. To API, jak se používá, je hodně podobný tomu Reactu, vlastně ani vstaví, takže ten kód je hodně podobný, který ukázal Karel. Nás zajímá vlastně ta část, kdy vy do té event smyčky přidáte ten vlastní WebSocket server, pak v jasný proměnný máte tu vaši aplikaci, jak vypadá, jaký má interface, vám ukážu potom a nakonec tu smyčku spustíte. Tohleto doporučuji provozovat buď to v nějakých vašich workerech, pokud máte nějaký systém, který vám prostě zarizuje, že vám na sebe furt běží nějaký procesy a v případě, že spadnou, tak vám je opět spustí. Nebo existuje pro Linux nástroj Supervisor, který taky vlastně podobně sleduje ty procesy a pokud nějaký slip, tak ho znovu spustí. No. Dejte si pozor na forkování procesů, který se dělá v PHPčku pomocí PCNTL, tuším, a moc si to s tím nerozumí. Prostě když jsem ten proces forknul, tak ty websockety vlastně ty příchozí požadavky neviděly. Takhle jsme to nějak vyřešili, ale úplně nevím, úplně přesně nevím, co tam bylo za problém. No. V případě, že chcete podporovat ten flash, tak vy na serveru do té stejné smyčky musíte přidat další jakoby server, další jakoby aplikaci, která bude tomu flashi odpovídat, ano, může se spustit, no tady. Server je definovaný, server vlastně, flash ví, že se má na tom serveru ptát na portu 843, a když jsem se koukal na implementaci tady té aplikace, tak ona mu vrací prostě nějaký XML nakonfigurovaný, že se tam může spustit. Konkrétně tady těch 8080 musí odpovídat tady těch 8080 vlastně nějakým portu té WebSockety běží. S tím portem 843 je takový problém, že vy můžete na Linuxu bindovat porty běžným uživatelům, kteří jsou až na tisícovku. Do tisícovku toho potřebujete routa. My jsme to konkrétně vyřešili tak, že ten server jsme zprovoznili taky na nějakém portu 8000 něco a admin nám pak nakonfiguroval forwardování toho portu 843 na ten vyšší, který už prostě můžeme spouštět pod běžným uživatelem. No. Takhle pak vypadá ta konkrétní aplikace. Implementuje nějaký interface a to API je vlastně hodně podobný jako na tom JavaScriptu, akorát, že tady prostě reaguje na ty příchozí zprávy od jednotlivých klientů. No. V té si třídě byste se měli chovat jako ke kontroleru a jakoukoliv logiku s ní vyšoknout někam mimo, kde vlastně ten kód nebude poznat, že se týká WebSocketu a bude snadně testovatelný než ten interface. No. Prostě byste se měli snažit mít ty kontrolery, jak ty WebSocketový, tak ty běžný netí, co nejtenčí, aby ten kód měl prostě jasný vstup a výstup. No. Potom na těch druhých klientech zase můžete volat metru send a tím poslat tu zprávu jim. Ty klienty myslí si, že obvykle ty aplikace jsou o tom, že vy přijmete zprávu od jednoho klienta a rozšlete na všechny ostatní. Takže ti klienty, kteří vám tady chodí k tomu úplně, byste si měli ukládat do nějakého pole nebo do nějakého object storage, abyste si je drželi a pak na ně se mohli rozesílat ty další zprávy. No. Pak tady mám časovače, který ukazoval Karel Reactu, vlastně úplně stejný. Můžete si rozhodnout, jestli tu akci chcete spustit jednou nebo opakovaně a samozřejmě můžete i rušit. Pak si musíte dávat pozor taky na garbage collecting, protože PHPčko není prostě na takhle dlouhodobě běžící procesy stavěný, takže si musíte vlastně nad každým dávkem kódu si musíte rozmyslet, jestli nebude znamená nějaký memory leak. Já jsem se například rozhodl, že v té implementaci
to, co jsem dělal, vám pak za chvilku ukážu, třeba vůbec nepoužiju doktríní entity, protože doktrína, jakmile si nějakou entitu našli z databáze, tak si ji vloží do nějakého pole, říká se tomu identity bamba, a tam si ji vlastně drží, dokud ani tu mapu nevyčistíte, což jsem považoval za problém a kvůli memorem je to si myslím, že, vlastně, že by mi ten proces každou chvilku padal. No. I když se vlastně budete snažit o tohle, tak byste měli počítat s tím, že ty procesy vám můžou spadnout a počítat s tím, jak na klientu, že se vlastně budete snažit v nějakých pravidelných intervalech jakoby odekonekt, jestli ten server už naběhnul, a jinak byste si taky na tom dělat pozor s těma timerama. Já vlastně dělám to, že když si přidám nějaký timer, tak zároveň si uložím o něm informace prostě na nějaký persistentní úložiště, já třeba používám Redis, a v momentě, kdy spouštím ten server, tak se koukám, jestli v Redisu mám nějaký timery, který vlastně ještě nedoběhly, a přidám si je znova do toho, do té event loopy. No. Tak, co dál budete potřebovat je ZeroMQ, který Karel taky zmínil. Má to hrozně široké možnosti použití. Dá se to použít třeba na rozstřelování tasku na workery. Funguje to vlastně jakoby komunikační vrstva mezi procesama. A dostane se k tomu tak, že si nainstalujete knihovnu systému lib.zmq a pak ještě rozšíření do PHP, který vám zpřístupní nějaký třídy, který vám pak umožňují tu komunikaci. Já jsem to konkrétně použil v další situaci, kdy mě tady běží nějaký proces, který komunikuje s těmi připojenými WebSocket klientama JavaScriptu. A já vlastně nemůžu nějak volat metody té mojí aplikace, třeba z Apache, že z těch běžných PHP aplikace, která běží na nete, nebo z příkazových řádky. A dá se to právě řešit pomocí toho ZeroMQ, kdy já si po síti, po TCP, můžu posílat zprávy, tady je ten server. Konkrétně se to implementuje takhle, kdy zase vidíte tady jiný React, kdy takhle vypadá ten přijímač, kdy zase si přidáte do té smyčky další server a řeknete mu, že mám poslouchat na nějakém portu a v případě, že přijde zpráva, tak zase není nějak reagovat nějakou implementací. TCP funguje tak, že vždycky jedna strana musí si nabindovat a poslouchat na nějakém portu a další se k němu připojuje. Tady pak vidíte rozdíl, že na jistě mám bind, když mám connect. V případě, že jsou jednak ujedný, tak je to úplně jedno, která strana dělá co, jestli je přijímač nebo vysílač. Ale v případě, že by bylo víc, jo, tak víc procesů si nemůže nabindovat stejný port. To může vyskupit akorát jeden proces, další to prostě odmítne. Takže pokud je to jako jedna ku více, což to v tom případě je, že jo, tak jsem musel ten přijímač nabindovat a ty ostatní se k tomu připojují. No. Tak, já vám ukážu, k čemu konkrétně jsem to použil. My máme vstupenkový portál Tiketon.cz, na kterém byly původně naimplementovaný kouš, tady mám zrovna book. Aha, vy to nevidíte. Tak. To bude náročný trošku. Já to restartnu. Já si to ukážu. A našel zákony demo. Před chvilkou jsem to 100x zkoušel, fungovalo mi to. A tak ne. Tak asi neukážu. Jde prostě o to, že my jsme tam měli zaklikávání místenek, že když si objednáte vstupenky, tak původně tam bylo naimplementované tak, že člověk zaklikl vstupenky a každý 2 vteřiny se hitoval server a kontroloval se, kdo ostatní si zaklikl vstupenky a případně se ta informace poslala zpátky na klienta. Když jsme začali prodávat nějaký oblíbený muzikál, tak se na tom nařvalo spousta lidí a ten server lehnul, že jo, protože prostě každý ten připojený klient se každý dvě vteřiny ptal, je tam něco novýho, ty WebSockety jsou na to daleko jednodušší varianta, protože sice se vytvoří stálý spojení, ale probíhají jenom po něm ty změny. Takže to vydrží vlastně daleko víc uživatelů a nehrozí, že by ten server se přetížil. No.
já nevím, co to mám za chybu, já jsem vůbec nešel. Tam mě to předtím psalo, že máš minus 15 minut do rezervace, tak třeba to vypršelo, ne? Netuším. Tak by to zlobit nemělo. Vůbec nevím, proč jsem to nechci ukázat. OK, tak demo asi nebude. Jsem přihlášený. Jsem se přihlášený. A měl by to mělo... Jo, ale měl by to mělo být s ohlášením. No. Tak založil. Prostě byste viděli, že v jednom okně si zakliknou stupenku a v druhém se to okamžitě bez jakýkoliv prodlevy zase objeví. No. Tak jo. Mně se ta technologie hrozně moc líbí. Jsem do ní nadšený, protože si myslím, že by to třeba v budoucnu mohlo znamenat, že zmizí úplně tlačítko refresh. Protože prostě ten server bude moct prostě ty informace na ty servery, na ty klienty posílat, takže ta nutnost obnovovat tu stránku, když chcete prostě se podívat nový obsah, vůbec nebude potřeba. Takže toho se mi to hrozně líbí. Jste ten počítač celý úplně nějak. To... Jo, dobrý. A kromě toho, to třeba používá knihovna Lifeload. Znáte jich někdo? Používat jich něčemu? Ta funguje tak, že pokud máte nějakou webovou aplikaci a v editoru si editujete CSS nebo JavaScripty, tak ten Lifeload poslouchá na změny souboru a v momentě, kdy uložíte ten svůj soubor v editoru, tak se příliš reloadne a máte tam tu aktuální verzi, takže taky vlastně zase nemusíte mačkat to tlačítko F5. Tak jo, to je všechno ode mě. Tady vlastně budu malý plak. Chcete se jen zeptat? Testovali jste nějakým způsobem, jestli ten JavaScript na tom klientovi jakoby není moc náročný, že občas se mi stávalo, jsem to zkoušel, a on to třeba zkoušel celý prohlížet. Jako vytvoření toho spojení není z náročného. Když si vlastně vezmeš, kolik ten JavaScript má na práci věcí, že prostě vykresluje a takhle, tak vytvoření toho spojení TCP není z náročného. Takže z toho hlediska si nemyslím, že by to něčemu vadilo. No. Je tam nějaký dobrý problém s cross-domain, prostě ještě třeba otevřený kamina? Ne. Můžeš si připadat kam chceš. Vím, že ten flash s tím má problém, že tam na to musíš dávat pozor, ale to řeší jinak to... Ten, ale jinak jako... Myslím si, že tam to omezení ten cross domain origin není. Nebo to, že třeba nějaký lidi jsou za proxy a jako když to pustí na 80-80, tak to třeba nemusí prolít. Ty si to můžeš pustit, kde chceš. No právě. Samozřejmě můžeš... Musíš se domluvit s adminem na serveru, aby prostě ten port byl povolený ve firewallu, ale jak jako tam není, že to musí být na 80. No. Spíš jako problém z pohledu klientů, že? Já jsem třeba ve škole, tak ve škole máme omezený porty, na který si můžu připojit, a pokud tam prostě, že ty si vybereš nějaký libovolný, že na který spíš ten websocketový server, a pokud to bude jeden z těch, který náš admin nechtěl, a protože není na whitelistu, tak prostě to nemusí fungovat, že? Tak jako kdyby to byl problém s tím uživatelem, tak můžeš ty websockety spolu s neobměněným serveru, kde ta 80 není, že jo, obsazená, pak to tam pustit. A nemůžeš použít ten samý web server, který ti tam běží, akorát nějakou jako jinou adresu na něm? Protože ten websocket stejně má. No to běží, ale bandě, tam, jako server port lomeno, moje aplikace lomeno něco. Myslím si, že nemůžeš nabindovat dva procesy. No máš, musel bys mít nějaký, jakoby, nějaký prostě, že jo. Můžeš vědět, co nastavit, než pravdu doménu, no. Než tam, opravdu doménu, než tam. Ne, taky ne. A to mluvíš spíš jako o virtualostech, ne? Jasně, když bys hodl virtualosti. Jako to běží úplně mimo Apache. To nemá vlastně s Apache společného, to je úplně vedle. Z toho důvodu taky třeba tam nemáte dispozici uživatelský session. Protože to je prostě jeden proces, ten je společný pro všechny ty uživatele, takže tam jako v dollar session jako by nebyl zrovna to aktuální kodem, tak ty ho vyřizuješ, jo? To prostě nedává smysl vůbec. A co by to ne? Jako schovat za iTunes? Jako je to možný, jo? Nevím, s těma administratorskými věcmi jako nemám zkušenosti.
Ale no, akorát záleží, jak jsem byl jako chlap tím WebSocketu, jestli jako nebudeme uvadit, že to bez sítí připojit. Já bych se zeptal, jestli tam používáš víc různých těch tříd, které to obsluhují, nebo jestli máš jenom jednou, případně jak to routuješ, pokud máš, jestli tam máš nějaký nezajímavé routování, tak jako rozdělovat ty message mezi jednotlivý. Já můžu ukázat tří, kterou používám. A jako... Myslím, že to routování v tom mám přímo, ne? Takhle vypadá ta moje, vlastně ten můj kontrol těch WebSocketů. A já to rozstřeluju ty jedné požadavky prostě pomocí jednoduchého jako switche do těch inline router. No, takhle. A když jsem asi složitější, tak se asi vyplatí napsat nějaký jako vlastní router na to. Hmm. Testovali jste nějak, kolik úřadů to zvládne paralelně? Osobně jsem to netestoval, ale koukal jsem se na nějakou diskuzi s tím autorem a řekl, že prostě tisíce, že to zvládá. Možná bych tomu kanálu viděl víc, kolik to pak v praxi zvládne uživatelů. No to jsem otázka, kolik to zvládne jako najednou, že? A kolik, jaký to má průchod, kolik zvládne za vteřinu. Máte tam nějaké monitoringy třeba? Kolik jste tam měli nejvíc uživatelů na tom, na těch přes ty WebSockety v jeden moment? My to ještě nemáme nasazený, chystám se na to příští týden, je to fakt, já jsem se tím poslední asi 3 týdny, takže v praxi jsme to ještě nepouštěli, taky vy zvidíte, že se mi nepovedlo to demo, ale nevím, no, ještě jsme to nenasazovali. Python Node.js má mezi nějakých 65 tisíc a 40 nezvládne. To je obeření TCP, že jo? Jo, obeření TCP, až se No, ale je to zůstupy. Já myslím, že Patrik přednášku a říkal, že to na to narazili. A že tak jako, že pak zahazoval na tím, že to pojední a říkal, že to je problém jeho budoucího já. Že to rozhodoval. A pak ho ježasný to říkal. Asi těž ten problém. No, smazný vývojářů myslí, jak v té řadě. Co myslí? Myšlo hlavně o to, aby prostě to mělo principiální šanci vydržet víc. Což oproti tomu Ajaxu, který každý vytržený hitoval ten server, určitě má, no. Takže nemáme tam zase nějakou obrovskou návštěvnost. Můžu se zeptat? No. Jak ty WebSockety procházejí přes proxy server, že jo? Protože většinou ty proxy server čekají, až přijdou nějaký data, pak to pošlou dál. Když mám nastavený proxy server, jestli tyhle ty WebSockety z toho HTML 5, jestli to jde přes ty proxy server taky, nevím, jak se proxy servery chovají prostě k jiným protokolům, že jo? No tam většinou v projížděch se nastavují proxy servery právě pro jednotlivý protokol, já předpokládám, že to bude i nastavení proxy server pro WebSockety. Když máš nastavený prostě proxy server, co já vidím ve Facebooku vždycky, že... Tam prostě jdeš přes proxy. A teď prostě bude ti to fungovat nebo nebude ti to fungovat? Tak to tam čeká, ale to bylo komplikace. Jakože věc, že by ty proxy se byly... Je víc proxy server, můžeš normálně si udělat tady proxy server, který je jako WebSocketový. Že ti může držet spojení. Žádný problém, co se dostatčí, jsem nečet, takže... Jo, ale to taky používá, že to proxy server. No tak třeba na Redis jsou proxy servery, že na serverech se nemají používají. To je taky proxy, jo. Správně nastavená, tak snad jako průchozí TCP/IP spojení by to mělo zvládnout, ne? Ten WebSocket je principiálně jako TCP/IP spojení jako jakýkoliv jiný TCP/IP spojení. A prostě pokud ten proxy server neumí zvládnout obecně TCP/IP spojení, tak to je problém toho proxy serveru. Víš, že to jenom HTTP proxy? Tak to přestane můžeš pustit, že už ten jenom speciálizovaný HTTP, tak nevidí hlavičky a odhazuje. Já bych se ještě zeptal na další věc. Když jsem říkal o tom Zero MQ, tak tam máte teda jako jeden proces, který běží na pozadí, kde běží ty websockety. To jsou připojení. Tam jsou připojení klienti. Když se vlastně otevře stránku s toho našimi rezervacemi, tak se mu připojí na ten websocket. A když někdo si zaklikne místo, tak to nejde přes ten websocket. To jde přes Apache, aby to šlo případně těm ostatním. Já tam... Kdyby mi šlo to tak, to ukážu. Když se někdo zaklikne místo, tak na ty další klienty se ta informace o tom zakliknutí rozešle přes WebSockety. A přes toho zrovna pak používám, když člověk zavře to z toho okno, takhle to narezervovat, tak v tu chvíli už to vyřizuje netežo klasickým prezentem, tak v tu chvíli prostě pomocí toho zdroje UQ pošlu, že se má prostě ta ikonka změnit, že jo, v tom okně. Jo, a třeba v tomto případě právě ty z toho neta nebo z Apache posláš teda přes Zero MQ požadavek na
No, to, no, ten React nebo ten Ratchet, že tam něco má udělat a si, protože musí řešit, aby ten proces tam byl neblokující, aby se kudykoliv tam mohl tam požadavek. Protože kdyby si v tom reaktorním procesu měl něco blokujícího, tak ty pošleš požadavek přes Dream a bude ti čekat. Já si to, že to řadí do fronty. Já jsem se taky čekal, co tady bavili o přestávce, jak funguje vlastně to jednovlákový THPčko, takže prostě nějakým způsobem se to řekl do fronty a vlastně pozemně zjistil. To si nepřítí, to buffruje, to může buffuje ho jako na vlastně PHPčku, nebo nejdůme v těch knihovně, nebo na zvíře. Myslím, že nativní, že jo? Já právě jsem si myslel, že Zero MQ to neumí a třeba proti tomu nějaký Rabbit MQ, který jako ještě má mezi tím nějaký další proces, který jako to pošleš tomu procesu, který běží třeba nějaká C-čková aplikace, která je prostě fakt vyladěná, to předáš té aplikaci, ta se to udrží v paměti a pak to předává dál. Ale zajistí ti, že to někde zůstane a že když by ti ten konec spadl, tak by ti nespadl i to samopit. To umí dělat teď ten Zero MQ, že se tam můžeš dělat jako mezi krok sám z něho, že si tam dáš prostě dvě stanice, které si to přepustili mezi sebou. Tam je těch paternů asi 30, co to umí ten Zero MQ. Já se to používám tak hodně věcem, tam třeba jsem viděl nějaký paterny na webu, že máš prostě třeba víc workerů, který prostě poslouchají na nějakým portu Zero MQ a prostě berou si z nějaký fronty požadavky a tím způsobem se asi load balancují. Jako to Zero MQ se dá požadavit spoustu věcí. Tak se nevěděl, že to Zero MQ. Tak jo, ještě někdo? Tak jo, tak to je všechno ode mě.